Počkejte. Takže já vás tady zdravím u dalšího videa tady Team Fortress 2. Dneska si dáme nějakou tu mapičku, nějakou tu mapu. Už moje druhé video. Tak teď počkáme, až se to načte. Tak co to bude za server? Šulín! Šuilin. To je dobrá mapa. Pokud uslyšíte nějaký jiný zvuk, to jsou rodiče. Ale teď se o ně starat nebudeme a jdeme nahrávat. Blé. To je Šulín. Bože, už vím úplně skvělou oběť. Vidíte to oběťního beránka. Oh yeah. Král zatočí, Oh yeah. Teď máme vzáhnout kill hned. Takhle zpěle. Oh! Nice! Takže jsme se vypojili zrovna do hry, kde vyhráme, ují. Já to jsou asi všichni vymát. A jdeme na to, jdeme na ně, já se nemůžu hýbat. Seky, lagísek. To byl teda skok. Jo, do prdele! Viděli jste mě? Ryb. Ale prdy větry, teď nikam zase nedoletím, no. Nevadí. No, teď to rozeběhneme pořádně. Budeme dělat, že jsme tam to letěli tak nějak přibližně. Nebo to podle... Random kryty! Jen zapírá, kolik tam mám? 80. Nic moc, 80 a těch zabitých po smrti 10. No, aspoň něco. Já tento není detonátor, si letí skákat nemůžu. To bychom měli. To je debil. Ještě zabijete, pičů. To je strýček pičulín, zkrátka. Jako co na to říct. No, pane snajpa. No, táhněte do prdele, děkuju. Ach jo. Ach.
Ach jo, oni mě zabili, mami, mami. Hippík, jsou hippíci. What the fuck is this? Je tady asi Trsando Granda Spája. Tak se k ním vydáme aspoň. Se k ním pokaží připojí. Zkus připojit zkusení. Třeba zkus zabít. Tak jinak. Jo. A nasejmu taky. Takže ono to bylo 50-50. Tam kolik zbývá ty pojď Manny, pojď, krycí palba. Když tam pojem pálí kdokoliv, tak to není sluší jak 6 000, ale kurna. To je docela trefný. Prej kurna. What the fuck? Oh, máme nový revolver. Diamondback. Pozdrav Davida, píčo. Ups, Pyro, stay bush me. Pyro. Jo, Pyro je mrtev. Jsem byl na otravu jater. Je to jasný. Vůbec to není, takže víš, ty svaj ještě na mě, jo. Prasata. Se mi teda vůbec nelíbí, jako. Jak to na mě brutálně svádíte, tyhle ty píčoviny, co se teď udělá momentálně. A přitom za nic nemůžu. Se jenom nevidí. Člověk! No, mám po nábojí. Píči, už můžu takhle nabíjet svoje hovno. Ale jo, mám náboj, zrej, ran. To zbytečně, já mám to, že když... Jo, že mám minikryty. Nebo on měl minimálně málo health. Každopádně dal mi náboje a zároveň... Jo, se to vlastně projeli. Škoda. Lol, jak to furt nabíjel, viděli jste to. To nebyl normální člověk, to byl fůl. Ne. To mi je docela rozdíl v člověku a ve fůlu. Olene, jsem mrtvej. Ten se mi musel vysmát do ksichtu. Jak se ho tam někdo může všimnout.
Že on je fakt, že on tam takhle nápadný. No a co bych si... Ježíš, moje mužka. Ježíš, můj aim. Moje všechno, moje mužka. To je strašný, já mám strašný aim. Hej, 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 hej. To je spy nepřátelský. Ačkoliv. Železo. Bandita, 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 bandita. Hola, hola, hola. Koho pak to tam máme? Že by nějaké ty snajpry, který se dají snadno zabít. No tak až teda teď na tohle ne. Chci si počkat zase. To já nemím dojem, že po něm jdu. Což asi nikdy nebude. Ježi, já to píču prostě papír. Dobrý, všimej si tamhle tu buzny, já se budu vzímat tady ty buzny. Do prdele. Už zase se mi stal ten můj známý bug 6000. Jsem zase z toho, co nesnáším a tady. Teď jsem omylem dal to. Ale kurva ne, ale kurva ne, ale kurva ne. Címní bajro. Ježiš, do prdele, zpátky na sortě. Bych mě možná dal mír, ale tak jako ona mír, to asi nebude zrovna ono. No, hoši. Co si to? To prdele, on to tady bude tyčit. Jo, jsem si myslel. Čekuji takhle na velkého. Tak to měl, to má kurevské. Opět jsem spadnul. Jo, on má Vanga Pringa knife, no, tak to se nejí. Ty kundo, fire. Teda něco. Tak podle mě to pro dnešek stačilo, takže u dalšího